Čau lidi, já jsem Yedle. Verča, čau. Dneska budeme hrát Dark Souls, což je velikánská hra z Kickstarteru. Normálně ta hra trvá třeba 3 nebo 5 hodin, ale nedávno autoři té hry vydali zrychlení pravidla, takže podle něj si zkusíme tady zahrát hru ve dvou hráčích. Já budu hrát Asasina, Verchua Warriora, válečníka, je to taková vtipná kombinace, uvidíme, jestli to přežijem. Každopádně jsem vybral v podstatě taky jakoby nejjednoduššího bose, tady Gargoyla, který na nás čeká. Nejjednodušší je z toho důvodu, že před ním jsou docela hodně jako jednoduchých setkání, které se měly snad proběhnout v pohodě, bez ztráty kytičky. V čem vlastně spočívá ten rychlej mod, tak pokud znáte Dark Souls, tak ta hra spočívá v tom, že myslím tu počítačovou verzi, ano. Spočívá v tom, že furt jenom nadáváš, protože furt chcípáš. Přesně tak, v té hře se pořád do kolečka umírá, což je při normálním hraní i tady v té deskovce, že máte více životů a můžete tu hru procházet pořád do kolečka a sbírat duše, farmice. V tom rychlém módu tato možnost odpadá, takže prostě máme jeden jediný pokus, jeden jediný život, musíme to projít, ale získáváme asi tak 3× víc duší než normálně. Takže bychom se měli jakoby rychlejc vytunit a fungovat. Tak začínáme tady v táboře u Bonfireu, jak je znalcům tady této hry je jasný. A vstoupíme sem. Tak, teď se podíváme, co nás čeká. Proto vytáhnu tady kartičku. A je to nějaký Ghostly Keep, což je, jak se to je Keep, to je to tvrz, jasně, tvrz plná duchů. Takže jsou tady dva mrtvoláci s mečem, ty patří sem. A pak je tady jeden mrtvolák zkuší, ten je přímo vedle nás. Zdar, tak, den. A pak tamhle vedu sebe jednu truhličku a jeden barel. Tak, a truhlička je to hranatý, vedle. Jo. A barel je na hvězdičce a truhlička je na tady tom krosu pro podivným. Přesně tak. Takže takhle vypadá naše první setkání. S tím, že když jsme vstoupili úplně do první místnosti, tak se můžeme rozhodnout, kdo by začínat. Myslím si, že by zase měla začínat ty, protože jsi warrior. Jo, jo. A můžeme se rozhodnout, jak chcem stát. Já bych to viděl, že já se postavím tady. Já už si nepamatuju, jak se tyhle hejbou. Úplně jednoduše, tady si můžeme tyhle ty kartičky otočit, aby nás nestrašily, protože tady máme akorát holou Soldiera a holou Crossbowmana. Funguje to tak, že nejdřív půjdou ty mrtvoláci s mečema, který z nějakého důvodu koukají na druhou stranu, koukají na nás. Jo, protože proč? Protože mají nějaký číslo tak, někde. Protože tady je tohleto číslo. Jo, 5. 2. Jo, vždycky jdou ty s vyšším číslem dřív. Přesně tak. Jo, takže nejdřív půjdou tyhle, vždycky jdou nejdřív potvory, pak teprve hrajeme my. Takže mrtvolák s mečem se nejdřív posune o jedno políčko k nejbližšímu hráči, s tím, že nejbližší je o počet tady těch teček, těch noudů. Zároveň je tiebreaker, je tady ten žetonek agro. To vlastně jako kdo byl naposledy na zadě, tak má vždycky tenhle ten žeton, tak půjdou k němu a pak do tohoto týpka seknou za 4. No a tenhle ten naopak funguje tak, že od toho agro utíká, jde o 1 zpátky, aby bylo od něco nejdál, a pak mu dá magický zranění za 3. Jasně. Jo, s tím, že tyhle ty nás nemůžou nějak zranit, jdou jenom o 1, takže jediný, kdo nám může dát do držky, je tenhle ten. A pak nám bude zdrhat. A pak nám bude zdrhat, ale toho ty bys mohla celku dobře zlikvidovat. Tudíž já bych to možná viděl, že já si zkusím vzít to agro. Že půjdou oni za tebou. Že půjdou za mnou, tenhle ten se první vystřelí, já to zkusím uskočit a ty tady tohle to zlikviduješ, co ty na to. Dobrý plán? Jo, ale nejdřív začínáme teda my, ne? No, nejdřív začínají oni. Oni, aha. No, takže nejdřív tyhle ty teda půjdou ke mně, což je posunem sem, oba. Jo. Tohle ten po mně vystřelí a já se tomu zkusím vyhnout, což je obtížnost 1 na dodge a já mám pro dodge 2 zelené kostky. Tak mi bude mít 2 zelené kostky. Voilà. Ne, nech to tam. Jo, budeš tam. Které vrhnu sem. A hodil jsem 2 úspěchy, což je super. Takže musím utratit 1 staminu. Jo, on teda nejdřív měl ještě ode mě odejít, aby jsme nepodváděli, protože nejdřív má ten pohyb, ale to je fuk. Tady si dám 1 staminu. A jakoby jak jsem udělal ten dodge, jsem měl takový pěkný skok a skočil jsem tady k tobě. OK. Tak, a když jsme říkali, že budeš na řadě ty, takže ty si vemeš tady to parádní agro. Jinak, ten barel funguje tak, že se na něj normálně nedá vstoupit, ale pokud utratíš jednu staminu a vlastně do něj jakoby skočíš, tak ho rozbiješ a pak se skrz to dá normálně procházet. To je zase, pokud zná někdo počítačovou hru, tak to je oblíbená věc, tam proskakovat těma barelama. Jinak se dá samozřejmě obcházet a dají se taky pěkně prohánět tady tyhle ty pitomci. Já si nebudu proskakovat barelem za staminu, když to můžu obejít, že jo? Za staminu. Jasně. Dobrý. Tak běž. Tak jo. Takže jeden pohyb mám volnej a musím dojít až k němu, protože mám útok na vzdálenost 0, že jo? S tou sekerou. To znamená, že utratím jednu staminu, to znamená... Si dáš jednu černou kostku sem. A popojidu si teda ještě o jeden placený krok. Podívej se mi do očí. Tak. Přesně tak. A teďka, protože tady útočím sekerou, tak házím dvěma kostkama. Dvěma černýma. Jo. Dej si pryč ty zelený, tam nestrašej. A potřebuješ dva úspěchy, protože oni mají jedno brnění. Jo. Nebo teda tenhle ten má jedno, oni mají oba. Jedno brnění na fyzický zásah. Udělal si krásný 4, což znamená, že teda kušař odchází do věčných lovišť, ten už nás tady otravovat nebude. No. Tak. A tyhle ty, poněvadž ty jsi měla teďka to agro, jo, tak oni se pohnou směrem k tobě. No. A no tak já si budu zkusit jednoho zabít, no. Uvidíme. Oni dávají za 4, tak to by mě jako neměli v žádném případě zabít. Takže já se nejdřív na začátku svého kola vylečím staminu. Pak tady k ním takhle přeskočím. A když se mu agro. Když se mu tohle. A to je fuk. A dám si tady obyčejný útok dvěma černýma kostkama, ale mám teda modifikátor -1, protože mám nějakou trapnou kudličku. A hodil jsem 3. To znamená 2. Což znamená -1. Přesně tak, 2 a 1, takže jsem aspoň jednou zabil. Paráda. Okay. Takže ty táhni. Ten mi to teďka teda vrátí. A já nedal jsem tam sebe, ne. Jsme takový podobný. No a já teďka mám možnost buď to se mu zkusit bránit, což znamená, že bych házel jednou černou kostkou na obranu, anebo to zase můžu zkusit uskočit a zase budu házet dvěma zeleněma. Je to jakoby 50-50 šance, což já zkusím uskočit. Uskočím třeba sem, stojí jednu staminu a uvidíme, jestli jsem skočil úspěšně, anebo jestli mě přitom trefil. Netrefil, paráda. Takže, teď jsi na řadě ty. Jasně, dej mi sem agro a já se hejbu o 1, to mám zdarma. A... Na začátku kola jsi vylečila staminu, jen tak pro formu. A házím zase dvěma černýma. Přesně tak. 3. Výborně. Stačí. Takže první setkání bylo poměrně jednoduché. Tak, v truhličce, tu jsme jako otevřeli, paprá, tam jsme našli dvě karty, nebo dva poklady. A tam máme, jo, výborně, máme tam Ember, což si jeden z nás rovnou vezme. A to funguje tak, že když jeden z nás dostane 3 a víc zranění, tak dostane jenom 2. Nebo o 1 míň. Prostě. Popravdě řečeno bych si to možná radši vzal já, protože já budu spíš jakoby hodně uskakovat a tam je vabank, že můžu dostat docela hodně přes držku. Takže bych se to možná vzal. Vem si to. Fajn, děkuji. Takže to dám takovou stranou. Podej mi tamhle prosím žetonek. Čeho? To je tamhle ten žlutej. Tohle? Tohle, přesně. Jo. Už to vidím. A mám tady. A ještě tady máme krátký meč, short sword. Na něj potřebujeme 15 sílu, 23 dexteritu, obratnost, což je... No, pro nás oba je to dost jako složitý, ale... v tabulce až o 2 s tou dexteritou, ty taky. A ty a hází to bez staminy 2 černé kostky, s 2 staminama 3 černé kostky, což není úplně jako špatná zbraň, ale nějaký žádný zázrak. Tak, každopádně teďka máme, za to, že jsme zvítězili, tak dostáváme 11 duší, vracíme se tady zpátky si ohřát zadek k bonfireu. A měli bychom si tady takhle vzít 11 žetonků duší. Tak. No, a teďka je můžeme utrácet. A nebo si je nechávat, ale tam máme nebo, to... No, jako normálně v té hře je to riziko, stejně jako no. V té počítačové předloze, že samozřejmě, když při nějakém tom setkání zemřeš, jo. Tak, tam ty duše necháš a musíš si pro ně znova dojít. Jo. A když umřeš ještě jednou, tak se ty původní duše samozřejmě ztratějí. Což teďka v tu chvíli odpadá, no. Protože jakmile umřem, tak je úplný konec. Yeah. Ale asi by bylo nejlepší jakoby už si něco pořizovat. Takže buď to si jeden z nás může vzít ten meč, který jako nějaký zázračný úplně není, že jo? Ten je v podstatě, ty máš to skoro lepší a já bych spíš potřeboval něco svýho. Tak bych začal nabírat. Řekněme, začneme třeba, máme 11 duší, tak začneme třeba 3 kartama. Tak nám vedu, to tam rozměň. Prosím tě, teďka nevím. No, 11 minus 3 je 8. Jo, takže je to prostě jedna karta za jednu duši, jo? Jo, přesně tak. OK, takže potřebujeme si vrátit zpátky. No. Tak to je jiná. Jo? Tak to je jiná. No věda. Takže první jsme tady našli teda nějaký sršní prsten, který přidává jakoby k hodu jednu žlutou kostku, ale minus 2 modifikátor. Je na to potřeba 30 obratnost. To je jako primárně to asi pro mě, ale zatím to asi nemá smysl. Pak tady máme kouzlo Poison Mist, což je super. To si možná do toho asi rovnou půjdu, protože to mi stačí si tady jenom zvednout inteligenci o jeden bod, o jeden stupeň, týr, což stojí 2 duše a můžu to používat a pak můžu trávit naše nepřátele. Oh. No ale hlavně ty tady máš obrsekeru, což je obouručka, je na ní potřeba 32 síla. Ups, tak to je... Výborně. 22 obratnost. To taky potřebuju. No, ale pak budeš totální masakrátor, který hází bez staminy 2 modré kostky, 3 stamina 2 žluté kostky, 3 stamina 2 modré kostky a útočíš na celý nout. A ještě navíc si to dává fyzickou obranu 1 černou kostku, protože nemůžeš používat štít přitom. Jo, to je obouruční sekera. Přesně. Hustý. Tak, takže nám zbylo 8 duší, což... Aby se posunula tady, potřebuješ 2, aby se posunula tady, tak potřebuješ 4, takže to je 6. Ty potřebuješ, aby se posunul 2. Já potřebuji aspoň 2. Takže já bych to... 8. Přesně tak, takže já se tady posunu, abych mohl používat tohle. No a ty si zvyš asi sílu, aby... Síla, to je by o 2. A dexterity potřebuju o 2 a o 4, že jo? No jasně. To znamená, že... No počkej, celkem, teď máme... Teďka máme minus 2, minus... No takhle, ty můžeš buď 2. to udělat. Ale jo, já bych se mohla šoupnout tu dexteritu rovnou. 2, no to můžeš tu sílu. 4... Jo? Jo. Dobře, takže si zvedáš dexteritu. No, dobře, OK. Takže tady máme schovaný, to jsou všechny duše. Jo, všichni jsme vyplejtovali. Já si beru tady jedový mrak. A já si budu brousit zuby na sekeru. Tak, a teďka musíme teda... No... uspět i v příštím kole. Takže, za normálních okolností, já jsem to teďka postavil trošku jinak kvůli kameře, aby se nám tam pěkně vešlo, že ta mapa je fakt obrovská, že máte vlastně všechny tady ty díly už sestavenou tu mapu, tak já jsem z toho udělal takový koridor a dal jsem vlastně ty díly na sebe, takže vždycky už budeme procházet, takže teďka vlastně, když půjdeme jakoby nahoru, tak na ten další díl přijdeme ze spoda. Takže tohle dám takhle pryč. Tady tohle tu odezdám. Dáme třeba sem. Tak, jak jsem říkal, tak jsme přišli takhle ze spoda. Což je pěkný, že budeme tady pěkně hnedka na ráně. Tak, a čeká nás tady neosvětlená komora. Pěkně. Unlighted Chamber. Takže máme tady jednoho kušaře a jednoho mečaře. Jednoho kušaře s mečaři, ty jsou tady. To je celku fuk, protože tady hlavní je, že tady hnedka vedle nás je tady ten zabiják. Pak tu máme opět truhlu a barel uprostřed. Takže máme tady kušaře, mečaře a zabijáckýho mečaře, to je tohle. Tak. Hezký. Ty jsi minule začínala, takže budu začínat já, což není úplně ideální stav, protože... Protože jdou po mně. A jsou blízko. No a hlavně tenhle ten chodí o 2, což jako není úplně příjemný. No, abych ho dodžnul, tak potřebuju mít 2 úspěchy, což taky není žádná hitparáda. Takže abych to... A ono je bohužel ještě problém, že on útočí na celý note. Jo, takže bychom nemuseli stát zrovna vedle sebe. Přesně, no. Takže ono by bylo skoro nejlepší, aby jeden z nás se postavil takhle, druhý takhle, protože tenhle ten pak přijde, že hned k tomu prvnímu a hnedka zaútočí a odpinkne ho a tenhle ten pak na něj už nemůže, no a samozřejmě ten kušař střílí, no. Takže jestli by ti to nevadilo, tak já bych to udělal tak, že poněvadž já budu začínat, že jo. No jasný. Tak dáme tobě agrou, aby neútočili dvakrát po mně. Tenhle ten půjde po tobě, odstřelí tě, tenhle ten pak bude střílet na mě. A já ho zkusím zabít aspoň. OK, tak a uvidíme, jak to dopadne. Doufejme, že to nějak přežijem. Protože tady tenhle ten panáček... Za 5, no, což jako já opravdu nesmím takovouhle ránu dostat. Tak jo, takže nejdřív přichází hovado s mečem, útočí na tebe za 5 fyzických a ty házíš 2 černýma kostkama na obranu. Házej hezky. No. Ani ne, to je. Takže jsem schytala 3. Dostala si 3. Buď pojedu příště, už budeš mít tu sekeru. Já to oplatím. Přesně tak. No a on tě odpálkoval, takže tě asi odpálkoval takhle sem ke mně, bych to tak viděl, že? Protože tady by na tebe ještě mohl tenhle. To je kde jakoby značný? Tohle, že tím útokem tě odpálkoval. Jo, to jsou ty šipky z toho. Přesně tak. To je jakoby push, odstrčení. Tak. A teďka to uděláme. Tohle ten podá si k němu, což? A tohle... Určitě. No, můj boh ještě sem, ale držme je pohromadě. Tak a tahle ten vystřelí po mně, což znamená, že si popojde dál a vystřelí, tak já to zase zkusím uskočit. Skočím si takhle sem. Jo, tohle jsem si tady nechal od minule, takže prosil bych aspoň jeden úspěch. Jo, super. Super. Tak. A teď. 11. Teď musím počítat. Jasně. No. Já na začátku svý aktivace si to vylečím. Já udělám to, že já si prohodím tohle. To tě stojí nějakou staminu? To je vždycky na začátku kola si můžu prohodit. Jo. Já si to prohodím za tu kudličku, protože si radši nechám ten štít. Jo. Pro případný útok. No a teďka zakouzlím, protože oni všichni mají jenom jeden život. Takže já když teďka zakouzlím tohle a to zakouzlím na celý note, tak tyhle ty oba otrávím a oba je zabiju na konci jejich aktivace. Aha. Což udělám, bohužel to teda stojí 3 staminy, ale to nevadí. Takže za 3 staminy je otrávím oba. Tamhle to jsou ty zelené krásné žetonky, tak mi je prostě podej. Mám to dát kým? Jo. Jediná nevýhoda je samozřejmě ta, že ještě ty musíš pořád přežít útok tady tohohle toho. Protože já beru roha. A ještě se zadarmíčko posunu sem. A to byl celý můj tah. Mám agro. Což znamená, že tenhle ten jde po tobě, protože ten jde potom, kde je nejblíž a ty seš nejblíž. Jo. Jasně. Takže ten takhle. Otrava se tady to. Otrava jde s ním a ty házíš teda 2 černé kostky na obranu. Tři. Takže 2. Takže 2. To je dobrý. Ještě stále žijí. Odpálkoval tě. Což být tebou, tak se nechám odpálkovat ke mně. Protože pak na tebe nemůže tenhle ten. Jo, ten chodí o jedna. Jo. Tak já se nechám pálkovat k tobě na zdárek. Čau, lásko. Tenhle ten přijde sem. A poněvadž oba se aktivovali, tak jed. They're dead. Hezky. Tak. A tenhle ten poslední by měl od nás zdrhat, ale to nemůže. Ten od nás zdrhá a může buď to sem, anebo sem, protože je to na obě strany jakoby vždycky se posune, protože takhle to máme 1, 2, že jo, takže takhle to se jakoby bude dál. No a střílí do mě, takže já zase za jednu stávinku to zkusím uskočit. A skočím třeba sem. No, furt tak dožil. No, to je jedno. Uvidíme. Povedlo se. Takže jsem zase tomu ohnivému šípu uskočil. A seš na řadě ty. No a ty v ideálním světě bys ho měla zabít. Bylo by to fajn. Protože on po tobě teďka stejně bude střílet. On tě jako má maximálně za 3, jo, takže tě pořád ještě nezabije. A ale může, je to a, no jasně, no. Já teda můžu jít 1 zadarmo, 2, 3, takže si musím jít 2 staminy, no. Ale musíš ho pak zabít. Protože jinak ale musím zabít, protože pak mám málo život. Přesně málo tak. Kolonek tady. Přesně tak. Nedačím si nic takhle třeba. Život je náno. OK. No a nebo to můžeme nechat bejt. A úplně jednoduše ty můžeš schytat ty 3 rány. On nemá kam jít. On se nemůže nikam pohnout, protože nemá jít jak dál od tebe. Zůstane tady v tom rohu. A podublíš. Ne, ty zůstaneš, kde seš, on po tobě vystřelí za 3. Ano, a já ho pak otrávím, což ho 100% zabije. A on mě taky nezabije. Takže to je úplně jednoduchý. To je jistotka, ne? Je to jako nuda, ale je to jako jistota, no. Bohužel v této hře jde primárně o to jít na jistotu, no. Takže je to takový taktizování, no. Ale jestli chceš zkusit ho... Jestli si chce nechat zabít, hele, jako... Jestli musíš sekerou jebnout do hlavy, tak můžeš. Já si počkám na svou obouruční sekeru, až budu někoho jebat do hlavy. Great Axe. No, to bude slušná rubačka. Dobře, no tak... Takže před tímhle podle jako se nechám tady... Prostě nechej na sebe vystřelit a hoď si jednou černou kostkou, jestli se to nějak vykryla. Takže 2 životy. Jdeš dolů. No... On tady trouba nemá co dělat, jakože nemá kam utíkat před tebou, že jo? Takže já si vyléčím 2 staminy. Pak ho jednoduše otrávím, protože to nestojí nic a dám mu automaticky ten jed. No a teďka on teda po mně vystřelí. Zase by měl jít o 1 ode mě, což může jít třeba sem, jen tak pro forma. Já tady použiju 1 staminu, abych si dělal dodge. Skočím sem. 2 kostky. Trefil mě, ale poněvadž mám, bylo by to normálně 3 zranění, ale poněvadž mám ten Ember, tak jsou to jenom 2. Jo. A ono to je jako fakt úplně jedno, že jo. A tohle to někam zahazuješ? Ne, to je na věky věku. A, to je dobré. No a jet ho zabil. Jo. Bylo to trošku srabácký, ale fungovalo to. Takže jakmile on se snaží zaútočit, on na konci jeho aktivace se ten jed spustí, jo, a dá 1 zranění. Jo, což fakt na tyhle je úplně super, protože že oni mají velký brnění, takže takhle úplně jako jednoduše zabijeme. Jo, třeba na bose je to úplně na prd, dávat mu po 1 zranění, to je fakt o ničem. Takže to já budu potřebovat nějakou lepší zbraň. Ale teďka na tyhle jednoduchý encountery, kde je třeba i hodně najednou, protože já tady můžu otrávit celý nout, tak je to úplně skvělý. No. Tak jo, takže jsme to dali. První věc je, že se nám otevírá truhlička. A tam jsou 2 věci. Podíváme se. Máme tady, výborně, máme tady jedový krystal, který můžeme si okořenit nějakou zbraň, aby byla jedová. A pak tady máme ještě, kdyby se ti nelíbil Great Axe, velká sekera, tak si ještě můžeš pořídit Spiked Mace, což je, mace je palcát a palcát s bodákama. Jasně. Je to teda taky obouručka, no. A je to tak, není to úplně špatný, ale myslím si, že Great Axe. A ještě bys na to potřebovala Faith, který už je ti teďka k ničemu, že ty už máš tu sílu. Jo. A ještě co je sranda, tak ty si můžeš na to... Já si můžu udělat jedovatou sekerku. Si můžeš udělat jedovatou sekerku, přesně tak. Tak jo, takže máme 11 duší. Ty potřebuješ 6. No, to na konci, že se vždycky vylečíme, takže to je úplně v pohodě. Všechno nebo 2? Všechno. Vlastně všechno. Jo, jsme šli k ohníčku. Si ohřát. Kosti. Přesně tak, jsme si šli ohřát rechtálek. Takže jsme v pohodě. Takže ty máš Když se to takhle sem dáme, to je 5. Máš tam ruku blíž, výborně. 11. Máme 11 duší. Takže ty potřebuješ 2, plus 4 je 6. Což bych bejtnáma tak kterou neutratím. Fajn. Per to tam. Tam, s rubem. Jo, a naposledy jsem byl já, že jo? Jenom pro forma. A per tam tu obr sekeru. Obří sekeru do obou rukou, to znamená, že já si musím zahodit štít. Jo. A zahodit tohle. Musí to... To je jedno, že jo, do který... Je to úplně jedno, no. A tohle? Dáme. To dáme tady zpátky. Tak. Teďka. Nebo to můžu mít na opasku, to je blbost. No jako můžeš, ale ty jako, můžeš si to prohodit tak, že když budeš vědět, že budeš dostávat do držky, tak si můžeš hodit tu sekeru na záda a vzít si do ruky jenom ten štít, aby se mohl aspoň trošku bránit. Tak možná si ho nechám tady. Pro případ nouze. Dobře. Kdyby náhodou. No, jasný. A pokud chceš, tak si teda můžeš tu zbraň udělat jedovou, což znamená, že ty sice jako, což možná bychom mohli udělat, až půjdeme toho bose, pokud nejdeme nějaký jiný lepší. Vylepšení. Protože ty, když ho zraň, jako že když mu nedáš moc, tak mu dáš vždycky aspoň jedna potom, že jo, s tím jedem. A to se nějak vyplejtvává, jo, ten jed, jako že to... Ne, ale to můžeš to použít jenom jednou, že jo? Jednou za úplně všechno. Ne, jako můžeš tím vylepšit jednu zbraň. Ty to jako natrvalo přiřadit k té zbrani. Jasně, takže kdybych našla nějakou úplně ještě lepší zbraň, takže... No, oných tam moc už lepších není. Je tam ještě jako velký meč, který je hodně dobrý, ale tohle to je... To bude masakr. Tak. A ten je něco stojí? Ne, akorát budeš potřebovat 15 obratnost, což už máš stejně, že jo? To mám. Díky tomu, takže si to vlastně můžu kdykoliv vzít. V podstatě můžeš, ale já bych si možná počkal, protože tam ještě třeba můžeme najít jako jiný vylepšení, který by se ti hodilo víc. Třeba permanentně plus 1 zranění, nebo že budeš házet více kostkama a takové věci. Takže bych s tím úplně nepospíchal. A bylo by fajn něco najít pro mě, co? No, tak obětujeme nějaký duše? No tak rozhodně, tak dáme zatím jednu, podíváme se, a jak jsem přesně říkal, hele, tady ten HR, který ti dává plus 1 zranění. Takže to si na tu zbraň rovnou pér. A to, jo, na to nepotřebuju nic. Ne, je to prostě máš prostě permanentně plus 1 vždycky zranění. Jo? Takže ty budeš dávat vlastně garantovaně, protože tam na té modré kostce je vždycky aspoň 1, tak dáváš prostě minimálně za 3. Pustý. Což je brutál. Jo, takže třeba tyhle pánové, ty jsou prostě piece of cake. No, takže to byla... Už nám to rozměňuješ? Výborně. Takže podíváme se, co tady máme dál. Jo, jasně, je tady nějaký velký palcá tady ještě. No. Bezvadný. Taky pěkný, no. Ale... Já bych bral něco... Jasně, něco pro sebe. Silver Knight Sword. No, tak. Ale ten má dodge? Potřebuji 20. Ups, dost těžký. Ale jako jinak je docela pěkný, no. Hlavně, že přidává ještě ten doč a mohl bych se na něj dát ten jed. To byla další to. To bylo hezký. Jo, pardona. Brigand Axe. Všechno je super pro tebe, no. Hezký věci, no. Všechno je super pro tebe, tak já se asi budu muset přeměnit na nějakýho drakobejce. A nebo tady prostě budu, jo, tak ono teďka, jako ty budeš totální ničit, ale já tady můžu jenom lítat s tím jedem, jo. Takže, no. Teď nevím, jestli už jsme utratili všechny, nebo jestli ještě tam jen má být. Jednoduchý. 1, 2, 3, 4. 4. A měl jsem 5, takže ještě jednu si můžu vzít. A já mám tady heal. Takže... Dobře, no, tak já... Jo, ale... takže já budu prostě asasin, který tě bude léčit a budu to tady zároveň trávit a jsme vysmátí. OK. Tak jo, takže teď jsme přišli odsad, jo? To zní jako plán. Teďka popravdě řečeno vůbec netuším, jak vypadá to další místo. A tam bychom... Jo, jasně. Takže tam můžeme jít buď to, že jakoby, když to vezmeme, že můžeme jít zase nahoru, anebo si můžeme říct, že jsme šli jakoby sem a můžeme přijít odsaď. A tak půjdeme furt nahoru. Takže tady budou tady a tady, jo? Tady bychom šli ještě odsaď, tak to máme trošku těžší, ale... Takhle budeme mít za rohem, jo. A jo? Jo. Takže nazdar. To je to tvoje monster sekera. Tak co tady máme? Forgotten. Zapomenuté. Zapomenu. To. Tí? Já nevím. Nevím. Tí? Takže zase tady máme dva trouby s mečíkem přímo před náma. Aha. Pak tady máme. Pak tady máme za rohem hovado s monster tím lukem. Pak máme jeden soudeček na jezdičce. Přesně tomto místě, ale hlavně je tady tohleta místnost zapasťovaná, což znamená... Tak kde vyznačený? To máš tady, jak máš tady tyhle ty mečíky. Aha. Tohleto dole. To se jako dost jednoduše přehlíží. Jo. A teďka vlastně na všechny tady tyhle ty políčka. Tak bych řekla, že to je ozdoba té kartičky. Který nejsou u dveří, což jsou tady tyhle. Tohle? To je u dveří. Jako... Tohle to je u dveří, tady jsou dveře a tady jsou dveře. Takže vlastně jenom tady tyhle ty čtyři místa. Tak když se na ně vstoupí, tak se tohle to otočí a může tam být nějaká past. Tak, teď se podíváme. Takže tohle tady nemáme. Máme tady tohle a máme tady tohleto. Jo, ten se dá ještě pořád docela slušně doudžovat. Já ho můžu jednoduše otrávit. A začínám já, začínáš ty. Protože já jsem minule zabil tím jedem toho týpka, začínáš ty. Takže ty si to tady pěkně... No tak asi nejdužší bude, když se postavíme tady oba. Tenhle bude od nás odcházet. A on útočí na celý not? Ne. Jo. Jo, jo, jo. No tak to se dá nic dělat, ale asi to bude nejdužší, protože že tyhle ty... Nemají na koho jít a prostě na tohle na nás vystřelí. No. Já to zkusím uskočit a to zkusíš ubránit. Uvidíme. OK. Jo? Takže nejdřív jdou tady tyhle pitomci. Také dáme asi sem, ne? Proč koukáte na druhou stranu? Jo. Koukejte na nás. Mají oči vzadu. Tak a ten... Pálí jakoby po... Jo, jsme ještě si neřekli, kdo má agro, ale má to úplně jedno, protože... Počkej, a neměl by nejdřív ustoupit o jedna? Ne, ten nejdřív střílí a pak ustupuje. Jo, jasně, že u tohle, už to vidím. U tohle toho je to naopak, jo, ale já teda myslím, že to nemá vůbec žádný efekt, ale je to jedno. Jo, je to fakt. Tak jo, takže... Tak ty si hoď na obranu. Já se házím na obranu jednou černou teďka. Jednou černou a jednou modrou. Jednou černou. Dva. Takže dva? Dáváš tedy, že jo? Jo. Prosím. Díky. No a já teda to zkusím uskočit. Já půjdu k tobě. Joudo. Tak já jsem... Wow! Dodge. Tak uvidíme, jestli mě přitom zasáhl tady ten monster. Monster šíp, tak to bych nechtěla teda dostat zásah. To já bych taky nechtěl, ale bohužel dostala. Se to stalo. A ups, 4. Takže 4 minus 1, kvůli mému Emberu. Ale ty naštěstí určitě... No já se ho chystám zabít svojí maxi sekerou. Jo, ty jdeš po něm tou sekerou. No to vlastně to je docela chytrý, no. Protože ty ho zabiješ garantovaně a tady tyhle ty nemají co dělat, že jo. Easy. Jo. Akorát ten teda uskočí od tebe o 1, což je sem. Takže jsi na řadě. Já si za ním přijdu. Jeden zdarma, jedno za... Vidí to? Jasný. Jo, to bude strašně jednoduchý. No, ty si jako v podstatě nemusíš ani házet. Protože házíš 2 modrýma kostkama, jo. Na kterých není žádná prázdná strana a je tam vždycky aspoň jeden zásah. Máš recht. To jsou 2 zranění, plus ještě jedna a on má 2 brnění. Takže vždycky minimálně 3 zranění dáš, což ho vždycky zabiješ. Takže si můžeš... tak ze srandy hodit, wow. Tak to bylo overkill. Tak to bylo za krásných 6 minus 2 za 4 zranění, ale on má jeden život, takže... Ten odletěl na Mars. Tak, tyhle ty blbečkové jdou za tebou. Šlapou na past? Oni na ní nešlapou? Ne, ne, ty past nespustěj. Jo. No a teďka přichází moje velká chvíle a já se tam prdnu. Vypustím Poison Mist. pak velice srabácky čau kuci. Ani to tam nedám. No, tak to tam dej. Hele, musí tak to být viditelné prdy. Stojí ve smradu a ještě z nějakého záhadného důvodu... Počkej, a ty to takhle na ně prdíš jako... No já to dám za 3. A na takovou vzdálenost doprdíš, jo? Jo, jasně. Oni byli vedle. Jo, oni byli vedle. Jo, jo. Mám vzdálenost 1. Máš, jo, no, a pak si tam... Já to dávám teda úplně blbě mimochodem. Jo, jasně. Má se to dávat takhle. A to je fuk. To je jedno. Prostě jenom ve chvíli, kdyby se to naplnilo. Jo, jo. Tak a ty tady v tom smradu teda jdou a najednou je to položí. Už nemohli dále. Už to nejde. Kámo, ty smrdíš. Prostě asasin prd. Tak. No a my se jako tam můžeme dostat bez toho, aby jsme šlapali na nějaký pasti? Jo, jo, to je teďka... jako prostě se jako teleportace. No tak to tak obejdem takhle. Jo, takhle. No, takže se vylečíme. A tu jednu staminu taky, jo? Jo, všechno se vylečíš. Tak. A když jsme... Tak se můžeme rozhodnout, jestli půjdeme tam, anebo tam. Bych šel pak možná od našeho domečku, že jsme šli, že jsme takhle, nahoru, jasně, daleko. Jo, tak, jo. Máme krásných 11 duší a já si konečně musím něco koupit. Mm-hmm. Protože já... Ale dala jsem ti tady 8, tak si můžeš nabrat 8 karet. No ne, počkej. Ne, ty si vymeš ten. Co jsme říkali svému? Ten heal? Heal. A jak chci aspoň nějakou zbraň? Kolik potřebuju mít? 13 tady těch... 13 faith. Což je 2 duše, no. Jako jo, asi si to vezmu, protože to léčí jedno zranění, jednu tu, viď. To je pěkný, jo. Ale jako já bych radši něco... Morning Star. Já bych radši nějakou pěknou zbraň. Můžeš si to přivotrávit. Víš, co dal tady Morning Star a dal si na něj jed? Fajn. Dobře, já si 100% vezmu ten heal. Mm-hmm. Což znamená, že si teda utratím 2 duše. Vem si heal. A vemu si heal, abych mohl mít. Tak. A teďka si vemu jednu kartu, což je 1 duše. No, je tady fakt krásný štít. Mm-hmm. Sakra. Tyhle, tak já si asi fakt prostě budu muset jít nějakou... A ten Morning Star asi, no, si budu muset vzít. Abych měl aspoň něco. Dává to nějakou obranu, ne? Jo, magickou. Jo. Jo, protože... Je to... Tohle je úplně k ničemu, ten Estok. A potřebuju 1 sílu, což jsou 2. Pak ještě jedno tohle, to jsou 4. Takže 6. 6 a my máme ještě 8. No tak asi jo, no. Můžeme utratit ještě 2 duše, tím pádem můžeme ještě si zvednout nějaký tier o 6. O 2 a 4. No což je furt, což je furt tady na ten Morning Star. A uvidíme, že třeba tam najdeme ještě něco jiného. A nebo když nenajdeme, tak si můžeš jít Morning Star. Jo. No tak jo, tak mám ještě 2 karty. Hm? Kouzlo? Aha, dobře. OK. Ještě? Great Magic Weapon. Nebo už nech mám. Your attacks magic are magical this turn. To můžu používat i tak. Takže to je super. Mm-hmm. Tak vem ještě... A chceš ještě tady 1 kartu? Ano. Voilà. No, to je nějaký meč. Zweihanda. Obou ručáček. No, potřebuješ 35 sílu, 25 dexteritu. Takže bys musel zvýšit tohle, ale tak to už je. A teď to má dosah 1. To je strašný. To je dobrý. To je strašný zabiják. Mm. No tak jo. Takže v tom případě já si vezmu tady Morning Star. Morning Star. Za 6 si teda zvýšíš. Za 6 si zvýším sílu a svoji víru v Satana. Poison Mist dám do hájíčku Estok dám taky do hájíčku. Tohle si dám sem. A na tohle si dám... Nedám. Já si nemůžu si ten jet. Jak to? No, protože mám málo dexteritu. Na to potřebuju... A ty si tam nem... Jo, a ta... 15 dexteritu. Tak si to můžeš vzít ty, aspoň ne? Že tak si to vem... No, ojedím si to. Jasně, tak si to vem ty. Chtěl jsem mít aspoň... Jo, ale počkej, já tady mám ještě ten heal. Zapomněl. No, tak v tom případě zahodím štít. A pojedu hodně velký joulou. Tak, to bude sranda. Jedovatý džem. Ale počkej, mám vlastně před sebou ještě jedno to. No máme. Ještě jednu desku. Já jsem se, že už jdem na toho bose. Nejdem. No tak to je v pohodě. Tak to si ještě pak můžeš vzít tady ten... No tak to je dobrý. Nebo chceš... Ne. Nebo tak možná ještě mi, když tak ten jet mi možná nechej. Že bych si ho ještě tak vzal já. Na to jsi dobrý. Já jsem fakt myslel, že už půjdu na bose. To jsem trouba. Tak ho dám si. Co, myslíš, že ještě se vypimpím na nějakýho lepšího obou ještě nějaký brnění, že jo? Protože to je tragédie. Tak, no. Tak jo, takže jdem takhle. Což znamená, že na tento díl přijdem odsaď. No to je nádhera. To chceš. Přesně tak. Takže tady to vrátím. Tady... Tohle dáme žádný pasti jsme, na pasti jsme našlapali. Přesně tak. A teď už máme těžší setkání. Mimochodem je to z toho důvodu, že tady na té kartě je, že první 3 setkání jsou jednoduchý a pak to 4. je už jakoby to prostřední úroveň. A máme tam Sentinels Wrath. OK. Tak to znamená, že do hry přichází takže dobrý večer. Panáček s malou hlavou, ale za to velkým štítem a ještě větší halapartnou a ještě větším nevím co. Přiměřeně. Tak, máme tam robeček připravený pro nás, ten je tady na hvězdičce a tady máme barel. To mě opravdu těší. Počkej, který hrob je otevřený, který je zavřený? Oba jsou otevřený. Jsou v pohodě připraveni. Takže, máme tady pana strážce, což je tady ten kripl, který má 10 životů. Jo. A dává za 6 a útočí na celý node. Tak to je bezvadný. Potřebuješ jedna k tobě. Jo. A dosáhne po 1. Jo. Jups. Tak to bychom si mohli třeba někam jako trošku možná dál. No ono to je úplně jedno, protože on stejně dojde a pak ještě došáhne. No. To je teda sekret. No, takže já bych to viděl, že ty půjdeš sem. A já budu tady. Bez vás. Protože já nemám žádnou obranu, že jo? Já mám jednu černou kostku, ty máš aspoň modrou a černou kostku na obranu, že jo? A já tě pak vyhýluju. Domluveno. No tak jo, no, tak... Prostě severské... A já budu začínat. Ještě navíc. Stojí za hovno. Fakt? Protože ty jsi zase jedil? Ne. Já jsem minul, takže ty začínáš. A dáme ti takhle. Agro. No, takže tady... Takže jo. To jdu schytat. Počkej, a on má... Jo, jasně. Ohohoch, jasně. Takže on jde o 1 k tobě a odstrčí tě. Což bych prosil, aby tě odstrčil někam... Neboj. Děkuji. Kam? A teďka udělá... Zkusit oba dva. Za 6. Za 3. Minus 3. Takže tady máš 3 krásná zranění. Teď už to konečně na konci našeho natáčení budeme dávat správně. Dobře. No a můžeš mu to vrátit. No, tak jako, tak jsem tady se svou great sekerou. A vrhám na něj teda plus 1 damage. Mm-hmm. Dvě modré kostky. Dvě modrý. No. Jako neřešil bych tady ten těžší útok, protože to když tak mu dá takový nějaký závěrečný zásah, mm-hmm. ale předtím bych to radši nepokoušel. Mm-hmm. 5. A on má obranu plus 2. 1. Takže 6. On má obranu 2, takže jsou 4 životy. Takže jestli tamhle sebereš ty žetonky s těma lepčíčkama. Tohle? Ano. Takže tady potřebuju mu dát 4, jo? 4, ano. A dej to na tu kartu, to je jednodušší. Mm-hmm. Tak. No. A nebo, jo, jasně. A pan Sentinel útočí zpět, takže, jde, takže tě zase odpinkne někam. Jo. Tak já se zase odpinknu, nechám zase na to samé místo. Jmenom? A on tě dřív odpinkne, no. A, protože on jakoby jde o jedna k tobě. Takže on tě dřív odpinkne, teďka půjde zase k tobě. Je takhle. Ještě jednou tě odpinkne, třeba takhle, řekněme, když už no, jsem tě takhle odstrčil. A teď tě majzne. Jo, takže modrou činou. Mm-hmm. Nice. Hezky, takže jsem dostala jenom jeden zranění. Super. Tak. Teďka stojí... Teďka něco dělej, prosím tě. Dobře. Tak já v tom případě, já si tady prohodím Heal 8 a zakouzlím, že použiju 2 staminy. Padám. A můj příští útok má plus 1 zranění a je magický, což znamená, že on má na to obranu jenom 1. Aha. Jdu k němu a hážu jednou modrou kostkou. Což jako taky není úplně žádná paráda. Protože jsem dal 2, takže mu dám za 1. Jupi. To znamená... Ne, to je duše. Oh, sorry. No. A teďka tady ten panáček se dost jako řekne, co je to tady za lůzra. A nechceš dát ten přehoz? No, to je napřed. A postrčí mě sem. Teďka si popojede sem a postrčí mě sem. No a majzne mě. A já stojím před těžkou dilematou, jestli hodit jednou zelenou kostkou, anebo jednou černou kostkou. Což je... Na té černé jsou maximálně 2, že jo? Takže tam to je 4. To je 4, takže to jsou 3 zranění, anebo prostě 6. Well. Dodge. Mám ten, že jo? Máš ten heal? Já mám Ember. Že to je o 1 míň, no. To je o 5. Takže jenom 5. Dobře, no. Sakra. To bolelo, Asasine. To jako dost bolelo, no. Asi se budeš muset asasine. No, já si myslím, že to asi budeš muset nějak tady vyřešit ty. Jo, bezva. Má ještě 6 životů? To je docela dost. To je docela dost, no, ale tak... To dáš. No, a teďka ale útočí... Teď útočil on na mě, takže hraješ ty. Já tě vylečím jedno zranění. A pak půjdu pryč. Jsem tady zás. Hello. Nic lepšího, než tady stejně ten útok, nevím jestli. No ty můžeš jedně si použít 3 staminy a házet těma oranžovým, a což jako můžeš dát fakt randál. No ale to už budu fakt polomrtvá, to fakt ne. Právě no. To nechci. Lepší jít na jistotku a hodit něco hezkýho. No uvidíme. 4. Plus 1 je 5, minus 2 jsou 3. Takže má ještě 2 životy. Jo. No a teď se ovšem trošku asi naštval, takže mě odstrčil. Tak já se někam půjdu odstrkávat, tak nemusíš... Počkej. Abych se odstrkávala. Kdyby jsem se dal odstrčit fakt daleko, aby on na mě nemohl. A jde to? Asi ani nejde, ne? Kdybych šla sem a no ale sem. Já ho můžu... On má 2 životy? No, 2. Tak já ho 100% zabiju. Takže se nemusím odstavit. Nebo ne, počkej, nezabiju. Nezabiju, sakra. Já můžu použít tohle. Mm. A to... No, musím se vylečit. Jo. já bych se tím zabil. Jasný. To jsou 2 a 3. Mm-hmm. To je blbý. Nezabiju ho 100%. Nevadí, já tak já ještě tady nějaký životy mám, no, ale... tak já tě spíše zkusím asi vyléčit a no, uvidíme, kolik ti teďka dá, no. Abys mě mohl léčit, tak musím stát nějak vedle tebe, nebo jak to... O 3, takže to asi zvládnu. Fajn. Takže on se naštve, odstrčí mě třeba sem. Jde za tebou. Jde za mnou. A zase mě odstrčí. Ano. Raz, 2, 3, to furt jo, taky, jo? To jsou furt 3. A práská. Pálcá tam na mě práská. A já se bráním. Nevraždí mě, prosím. Takže jsou 2. Ještě žiju. No, já si 2 vylečím. A... Jo, a já jsem ještě mile dodžoval, takže to mi ještě jsem musel mít ještě jednu ten dodge. Já jsem 2 utratil, jasně, no, takže to mám ještě pořád, to je blbý. Tyjo, tak... To není sranda. A jak já tě vylečím, no? Vylečím tě 1 život. Dík. A... Nedělám nic, protože on mě zabil, že jo? Tak... Schutí do toho. On jde za nejbližším, což seš pořád ty. Takže to je sem. Podstrčí tě, řekněme třeba sem. Prásk. Tak mám ten přehoz ještě, no. A to musí vyjít. Čtyři. Dobrý. Jen tak. Ups. Ale to je v pohodě, protože ty teďka dáváš garantovaný 3. Není. Sakra. No, mám to tady hezky. No, tak když se napiješ, no. Jo, OK. Mám tu... Házím 2. Dobrýma. Takže by to mělo být 3. To jo, ale on má 2 obranu a potřebuješ 2 zranění. Jasně. Ajajajajajaj. 4, 5. 2 obrana, 3. Jo, dobrý. To už je úplně přesně. Dobrý. No, tak můj asasin nakonec. Přesně, kdo tady má, vole, větší sekeru. No, tak teď už teda... Jdem si k vohníčku, ty jo, velmi rádi. Jdem si naposledy k vohníčku, ty jsi zabila, takže já budu první. Naštěstí hrobeček jsme nepoužili. Tak tím pádem to vypadá, že asi tady moje taktika, ty jo, není úplně ideální, že jsem úplně k ničemu. Tak asi bereme karty. Máme 11 duší, takže máme 10 duší a konečně nějaké brnění. Sunless Armor. 13 síla, 13 fate potřeba. A dává 1 modrou kostku, 1 černou kostku, 2 upgradey. Mě by stačilo 2 duše na fate. Já to mám úplně zdarma. No, tak to. Dáváme to aspoň modrou kostku na tohle. Dobře. Tak utratíme 2 a 2 karty vem. Máme tam. Habit. Soul Arrow. Oho, dobře. A habit. To útočí za 3. Teda jako vzdálenost 3. To je cak, no to je pěkný. Jako není to teda žádný, ale je to magický, což je proti němu dobrý. On má magii jenom tohle. Aha. A potřebuju na to 16 indulgenci, což mám. Aha. Dobře, děkuji. To se tady schovám. A tohle to je 24 Fate, což nemám. Což... Já taky ne. No tak, na to prdíme. No, by to předával ten dodge, ale já už říkal, jako dodgeovat stejně asi nebudu. Takže to nic. Mm. Takže, že bych byl týpek se Soul Arrow a měl bych tady heal a štít, no. A ty bys si tohle nemohla vzít, ne? Ty bych třeba 30, to... Bys měla ještě oranžovou kostku navíc. Ale to bys to stejně nemohla počítat, nemáš tvrdí, žádný. Jo. Tak vám ještě, jako já jsem říkal, potřebuji 4, že jo? No tak ještě, tak vám ještě dvě karty. Nebo tak po jedný teďka, uvidíme. Takže 7. Blast Gem. Mhm. This weapons attacks gain +1. Černá kostka. Akorát potřebuji 25 Fate. Což bych já mohl vzít tady k tomuhle, ale to asi na to kašlu, protože já to si nepoužívat nebudu. Já budu používat tohle, že jo, což já nejabý nemám. Mm. Hmm, tak ještě jednu. 4 si říkal, že potřebuješ. 4 potřebuji, no. Sorcerer's Staff. 15 síla, to mám. 30 intelekt, to nemám ani náhodou. Ups. A je to obouručka, nechci. Mm. Tak ještě? Mhm. Fireball. Ty kráso. Takže já bych se to tady prostě jako pimpil. Na inteligenci? S 2 kouzlama. Tohle je teda brutál. 5 stamina. No ale mohl bych to prát 2 kouzlama, viď? 2x černá kostka. To už bez... to něco je, no. A dá se to oboje použít, teda máš na to kapacitu? Potřeboval bych si zase upgradenout tu inteligenci. Jenomže to je o 6 už, o 8 a to už nemáme. 4. 4? On má 23 inteligenci, jo, 27. Jasně, už to vidím. Tady. Tohle první je o 4 a o 2. 2, 4, 8. Jo, jo. Což znamená, že... No si jo, no. Okay. Si jo, no. Tak ještě zbývá jednoduše, tak si vem ještě jednu kartu a uvidíme, co tam bude. Třeba tam bude něco pro tebe. Brnění? Hmm. Tak mi řekni, že to můžeš používat. Ne, tak můžeš. Nemůžu. Ani. Jo, to by bylo pěkný pro mě, no. Ale to bys musel najít kdysi dávno. To máš 2 ty. When you dodge, you may move 2 notes instead of 1. No. To, ale musel bys mít 34 dexterity, já 17. No, jasně, no. No, dexteritu nemáš. O, tak pozdě. Takže. Pozdě zichalovit. Takže já teda utratím ty poslední 4? Už jsem utratila. Ty už se utratila předtím, jasně. A tady třeba 28 inteligence, já jsem idiot. Ale tak to je jedno, tak aspoň to použiju na tohleto, no. Takže prostě budu mít randál kouzel. Budu mít heal. Kouzlicí vrahoun. Tohle, fireball. Hm? To zní dobře. Bych se taky mohl naučit čísla. A tohle to útočíš na 3 dádálky. A ty si teda vem ten poison. Dík. Krásu. Takže já jsem nakonec to kouzelník. Kudy vylezem? Teď... Jo, můžeme jít jedině nahoru. Na toho bose. Jo. Což docela pěkně vychází. Mm-hmm. Takže jdeme na šéfíka. Já jsem to tady... K šéfíkovi se vždycky chodí takhle. Tak. Takže... Hello bitches. Mm-hmm. Tak, tohle můžeme dát pryč. Nastav mu plný ty, čekaj, musím najít ty hýtapky. Tak, tady. A on má. Takže Gargoyle má 26 životů, když ho dostaneme na 12, tak si přidá tady jednu z těch fajnových karet, kdy se dostane jakoby do své druhé fáze. A po té, co bude v té druhé fázi, tak aby jsme ho zasáhli, tak musíme utratit +1 staminu, protože bude vlastně jakoby lítat. Ajaj. A teďka bude mít ve svém balíku 4 karty, což je 1, 2, 3, 4. A my jsme měli jeden hrobeček, jestli to dobře pamatuju. Za celou hru, no. Jo. Tak se můžeme podívat na jednu kartu. Aha. A víme, že bude mít elektrický dech. Což znamená, že prostě před sebe zaútočí za 4. Okay. Pěkný. Někde. Někde. Tak. Jo, to by... Naštěstí jsme za celou hru vlastně nepoužili vůbec žádný svý schopnosti, ani nic takového. Takže... Hurá do toho. Tak, happy. Takže samozřejmě nejdřív... Jo, nejdřív jsme se rozhodnou, jak začneme, tak půjdeme každý do svého rohu. Teda opačně. Okay. Zabala to ty, takže začínám já. A dáme agro tobě, protože ty jsi prostě Rambo, že jo? Ty máš obrnění. Já jsem snes. Dobře, no. Ty máš tady sekeru. A máme tady znovu ten elektrický dech, což znamená, že on se nehejbe a útočí tady v tom arku před sebe, což by bylo tyhle ty 3, ale nic. Mm-hmm. Takže začínám já a já to asi do něj rovnou naperu. Per to do něj. Tak co já tady mám, že jo? A kde on má slabou? On má slabou tady. Výborně. Takže já půjdu o 1 sem. A nejdřív zaútočím 3 kostkama, protože... No počkej, prdlaj. Počkej, on má slabou na druhé straně. On má slabou na druhé straně. Já se teď mi to taky došlo. Já jsem koukal sem, že jo. Takže jenom 2. Protože tady ta červená znamená, že se útočí na jeho slabinu, ale on samozřejmě jakoby kouká takhle, takže... Takže to máme za Soul Arrow, dvě černé kostky, magický útok, to jsou 2, takže za 1. Uberu mu 1 život beru. A stejně tak ještě po něm mrsknu Fireball. A ten dává za 2. Takže celkově za 3 zranění, což je docela dobrý. A myslím si, že jo, na ten Fireball jsem musel stejně popojit sem, protože to má dosah jenom 2. 1, 2. Tak, teďka hraje Gargoyle a ten dělá Tail Whip, což znamená, že nejdřív zaútočí... Útočí takhle? Ne, útočí dozadu. Útočí tím... Útočí ocasem. Souvá. Útočí ocasem, to znamená, že by takhle seknul tím svým ocasem. Jo. A místo má zapředu. A šel by o 1 dozadu od toho, kdo má agro, což nemá kam jít. Protože on se jako sice na mě jakoby takhle podívá, ale... A jo, vlastně může jít sem, že jo. Takhle. Mm-hmm. To dobře, ale neplatí. Tak. Vedu. Je to tvoje. Takže víme, že nejdřív dá elektrický dech a pak útočí do zádu. Takže to je docela dobrý. Mm. No a slabinu má vepředu. Přímo vepředu. Takže si mu chceš nalítnout do ksichtu a fláknout. Narovat mu to tam. Víme, že ti to nevrátí elektrikou zpátky, takže... Jo, ale musela bych jít teda až na tohle jeho políčko, že? No, což je, že by se šla 1 a pak by se skočila k němu. Mhm. Takže 1... A za 1 staminu můžeš přeskočit. Jasně. Ještě nezapomeň, že ty máš pak tady ten svůj super útok Berserk Charge, že můžeš použít jednou za celou hru a to dělá, že se můžeš pohnout o 1 bez toho, aniž by si použila staminu a můžeš použít... Ten útok, ale to mi je tady k ničemu, ne? No není, protože můžeš hodit zadarmo těma 2. Jo, a ještě nezapomeň, že dáváš ten jed. Jo. Tak pál to do něj, 2 modrýma. Gargoyle. O, tak to je hodně slabý, to jsou 3, -2, to je za 1 život. A hned to vojedu. A má teda jet, což dávaj to sem, to je jednodušší. Takže mu dej za 1. Za 1 tvojí Great Axe. teda great. A uvidíme, co on teďka provede. Nebo si mám dát přehost. Sweeping Strike. A on zaútočí, jo, on teda jde nejdřív dopředu, což znamená, že tebe odstrčí. Kam chceš být odstrčená? Můžeš být odstrčená sem nebo sem? No to záleží, kam pak útočí, ale on útočí. On útočí všude vepředu. On udělá takový... Je mi to fakt na prd. Kam se hnu? A bude to za 5. Kam se hnu? Ale od tebe jsem taky jakoby... furt... O, to je jedno, tak třeba takhle a on bude teda o 1 dopředu. Ne, ty jsi byla u něj tady. Jo, on mě odstrčil. On tě teďka odstrčil, buď to sem nebo sem a teďka půjde za tebou o 1. No, tak není co řešit, ne? Sem půjdeš. No řekni si, mě to... Já jsem se obligla, na mě tímhletím útokem nezautočí. Dobře, tak jo, tak... Jenom se, počkej, on se na tebe natočí, tak, jo. A teď tě zase odstrčí sem a sekne všude vlastně kolem sebe, kromě do zádu. Jo. Takže to je za 5 fyzického, to znamená černá modrá. Tak něco lepšího než minulé. Nic moc. Takže jsou 3. Jo. Takže přichází jedle healing, healer assassin. To save your ass. Kouzlící asasin. Přesně tak. S fireballama a... Nevíš, proč mám tady tohle? To mám asi ještě od Mordíra, viď? Ne, to si teďka používal. Teďka to nějak si bral. Jo, z jakého důvodu? To nevím, ale bral jsi to teďka. Tak to byl asi nějaký omyl. Okay. Protože já jsem se hejbnul jen o 1. No, to je fuk. Nevím. Takže... Já si prohodím tady Soul Arrow. Doufám, že tam teďka nebude mít nějakou fakt šílenost. A tebe vylečím 1 zranění a 1 staminu. Děkuji. Není zač. A teďka nevím, jestli do něj prostě tady za těch 5 stamin je to narovat tím mega fireballem. 2 oranžové kostky, magický zranění. A pak bych ho chytil sem, takže on snad by na mě nemusel dojít. Jestli tam nemá nějakou šílenost. Jestli tam nemá nějaký běh. Dobře, tak půjdeme ještě na něj zatím easy. Ať víme, co tam je. Přesně tak. Mrsknu po něm jednoduchý fireball, což jsou jenom 2 černé kostky. Jo, a ještě tohleto jsem minule spustil, ten jed. Takže mu přidej zranění. A já jsem dal 3, minus 1 jsou 2. Což je fajn. A srabácky uteču sem. Jo. 1, 2. Jsme na kolika? Na 19. 19, fajn. A jeho poslední útok bude Tail Sweep. Já už jsem z toho úplně to, ale útočí prostě do svýho předu. Útočí do svýho předu a leva. Což seš pořád ty. Jo. Ale nejdřív půjde po jedna k tobě, což je super, protože tě vystrčí. A vystrčí tě sem. Jo. Já mám teda agro, ale to je fuk. Takhle. A tam neútočí. Jo, útočí dopředu a doleva. A má slabý zadek. Jo. A víme, že příště má tu elektriku. Začíná to elektrikou, že jo? Začíná elektrikou. Takže ty můžeš jí mít klidně dozad. A zadek má... Protože ti nic neudělá. No, on zaútočí elektrikou a pak má ten útok tím ocasem, takže tam pak by tě sundal, no. Ale příští kolo ti nic neudělá. Jo, tak příští kolo zaútočí a zdrhnout. Fajn. Tak teďka hraješ ty. Takže naskakuju přímo na jeho zadek. Možná by to nebylo úplně špatný. Mám to zadarmo, že jo, jsem tady hned vedle něj. Ne, máš 1 jo, aha, a druhý ten. Tak nic. Dobrá. A útočím modrou a černou. 3 plus 1, 4 minus 2 obrana, takže mu dávám za 2 a dávám na něj jed. 17. Jo. A jde dál. Tak, teď se to se jenom otočí a jde zpátky, takže víme, že dá dopředu elektriku a má slabé místo přímo tady. Takže já to do něj teďka narubu těma kouzlama všema, že jo? Jeď. Nemám tě healovat. Mám to do něj narubat kouzlama všema. Jo. To znamená, že já těž není můžu dát i ten super fireball, že jo? Protože on vím, že mi nic neudělá. Tak fajn, tak já jdu. Takže nejdřív dáme tady Soul Arrow. Poněvadž útočím do slabého arku, tak mám o jednu černou kostku navíc. Takže mám za 5 minus 1, to jsou 4. 4, takže 13. 1, 2, 3, 4. Ano. No, a teď bych teda tam mohl tam dát ten těžký, což trošku riskuju, že on se hýtne, že jo. Takže by pak tam mohl mít nějakou zběsilost a naběhnout na mě. A já si můžu napít ještě. Ale mám ho pěkně odkrytýho teďka, že jo. Jdu na to. Risk je pisk. Tak. Bych prosil fakt randál. O, nic moc. 5. Minus 1, takže zase 4. Jo, a ty jsme nedali tohle, že jo? Ten jed. Jo. Takže ještě. Ještě 1. Takže 5. A 4. 1, 2, 3, 4, 8. Takže na 8, což znamená, že teď... To teďka přidáme jeden tady heat. A celý se to bohužel zamíchá. Takže už nevíme, jak on teďka bude reagovat. No a já teda možná si srabácky fakt vypiju na konci svého kola ten Estus a vylečím se. Protože on kdyby tam měl třeba, že na mě nalítne nebo tak a zabili mě, tak by to bylo fakt pek, že jo? Protože ho máme skoro už na lopatkách. No, myslím, že to mám z 26, to je fakt prostě. Tak, a zaútočí, no a to je přesně ono, Flying Tail Whip. A on jde dopředu k nejbližšímu, což seš ty. Což znamená, že se na tebe otočí. Posune mě. Posune tě takhle dopředu. Chceš takhle? Jo, no, to třeba. Ne, chci k tobě. Takhle, takže takhle. Jo. No a on vlastně zaútočí všude, kromě tady vzadu. A... dává za 6. Takže se braň. Je vymáčeným, a já jsem teďka mimo. Ne, a jednou červenou modrou. Černou modrou. Sorry. No chaj mal. Cože? Hodně špatný. Hodně blbý. Tak chceš si dát reroll? Jo, chci. To by se stalo kolik? Za 5, jo? 1, 2, 3, 4, 5. No a nebo to ono. Nebo tak mu dát teďka velký majs a taky vypít flašku. Taky možnost. OK, dobře. Tak dostávám... Ty se teďka asi nebudeš na řadě, že jo? Jo. 5. No, tak mu to koukej vrátit. Tak, má nějaký slabý místo? Nemá teďka žádný slabý místo. Ale takže kolik mu zbylo? 8 životů, jo? 8 životů, no. Já si myslím, že jako nejvyšší čas použít svůj Berserk Charge. To je fakt. Takže používám tohle, to znamená... otočím. Nalítnu na něj někam, protože stejně nevím, co bude následovat. Nevíš, no, jako můžeš třeba jít aspoň jako ze strany, protože by tam teoreticky mohl být ten elektrický dech. Jo, že by mohl být dopředu. Že by mohl být dopředu. Tak jo, takže jsem tady. Tak. A bude po své levici, no, to bych to schytil. A používáš teda svůj nejtěžší těžký útok, což je 2 oranžové kostky. Tak pojďme spolu. 4. 5. Plus 1 je 6. Plus 1 je 6. Dávám na něj jed. Takže 6 minus 2 jsou 4. Jed, dejte na tu kartu. Sorry. Dobrý. V jiném módu. Takže minus 4. Takže 4. Mám 4 životy. Od toho musíme dostat. Ještě s jedem. Ještě s jedem. Tak. Teďka uvidíme. Jestli žiju. Počkej, nemůžu se teď. Jo, teďka jasně vypiješ lektvárek. Alias Estus Flask. Všechno si vylečíš. Blu, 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 blu. Yes. Tak a on provede. Aha. Útok. Útok ocasem. Ocasem. A stojíš dobře, člověče. Protože on zaútočí jasně, dozadu a doprava. Tím sekne ocasem. A pak od tebe půjde o jedna pryč, což znamená, že pokud... Kde on má slabý místo? Vepředu teďka. Vepředu? Tady. Aha, no tak v tom případě, že ty když uděláš tohle, a on by měl jít teďka jakoby o jedna od tebe. Tak se na mě natočí. Tak se na tebe natočí a chtěl být do zádu a nemůže. A já ho teďka můžu spražit. Magic. A ještě dostane jed. A dostane teďka ještě jed. Takže má 3 životy. Přijem 3 životy. Tak praž. Pražím. Vypraž z něj popcorn. Takže já se musím posunout. Protože tohle má dosah jenom 2. Takže se musím posunout sem. A rovnou tam teda napražím za 5 staminy. Těžký fireball. A poněvadž mu to peru do držky, kde má teďka slabý místo, tak mám plus navíc černou kostku. A hodil jsem 6. Minus 1 je 5. Tudíž Mr. Gargoyle is dead. Oh, básnička nakonec. Super. Jo. Takže tady nastavíme, ať to hezky. Tady naše závěrečná póza. Tady není nula. Jak bychom tě tam mohli nainstalovat. A já tady, já prostě z dálky tady pražím fireballama. To tady pícháš do ocasu. Já tady píchám do ocasu, ok. Tak jo. Takže. To byl Dark Souls. Jak se ti to vedu líbilo? Ty jsi to vlastně hrála poprvé v tomto zrychleném módu. A myslím si, že tenhle zrychlený mód je jako pro mě příjemnější. Sice jsme tu první hru prošli docela zlehka, ale... Myslíš tu jako úplně první hru naši jako běžných pravidel? No, v těch běžných pravidlech jsme to prošli celkem bez problémů, ale stejně jako představa, že chcípnu a budu to celý znovu. To, ano, to, je... to mě teda fakt jako drtilo po těch 2 hodinách prostě tohle. Ale to se nám ani nestalo. Ale nestalo se nám to, my jsme tam šli asi schválně jenom, že jsme pošli víckrát. My jsme to jednou jakoby resetnuli, no. Ale jako prostě nechtěla jsem jich. To ano, je fakt, že vlastně tady, že tady ten zrychlený mod vyřeší, že vlastně to nemusíš chodit 2krát do kolečka. Jo, nebo několikrát do kolečka, že jo? Protože to se většinou se to chodí z toho důvodu, že za normálních okolností se vždycky dostávají 2 duše na hráče za poražený encounter, že jo? Takže za každý encounter bychom dostali 4 duše, teď jsme dostávali 11. Jo? Takže vlastně bychom dostávali o 3 duše víc, o 3krát víc duší, takže bychom to vlastně jako je to stejné, kdybychom to prošli 3krát, že jo? Celý. Takže jsme to, takhle to stačilo prostě projít jednou s tím rizikem, že prostě člověk nesmí chcípnout, no. Ale zase tím, že v podstatě hnedka po prvním encounteru si už člověk může něco koupit, tak už jako to riziko, že umře, není tak vysoký, no. Navíc je tam ještě to, že vlastně normálně, že když pak člověk umře, že tak si resetne ten Estus Flask a tu svoji schopnost a tyhle ty věci, což tady není, že to je prostě na celou hru, máš jenom jedno použití tady těch žetonů, ale nějak to asi nevadilo, my jsme to jako schovávali až na toho bose, takže docela v klidu, no, si myslím. A neřekla bych, že jsme měli nějaký super štěstí, naopak třeba co se týče tady těch kartiček, co jsme si jako vzali, tak se mi jako zrovna nějak nezdálo, že by nám to úplně hrálo. Tak jako v podstatě co, že jo, ty máš úplně základní vybavení, kromě toho, že máš fakt superovou sekeru, že jo. Jinak máš tady nějaký otrhaný brnění a pro jistotku nějaký štít, že jo, který si vlastně vůbec nepoužila, že jo. No. A já jsem se tady teda přeměnil. Tohle vypadá dost secondhand. Jako. Já jsem se přeměnil tady na nějakého zvláštního čaroděje v Sunless Armoru. No. Ale tak jako o tom ta hra je taky, no, že vlastně když jsme to hráli minule, že jo, tak ty si hrála taky Warriora, jestli se nepletu. Jo. No a já jsem hrál rytíře, že jo, Knighta. A byl jsem spíš takový paladin, že protože jsem tě vlastně léčil. No, to si pamatuje, že jsem měl heal. Neměl jsem vlastně... Já jsem takový tank, ne? No, ty jsi měla úplně nějakou, už si přesně nebo to jakou zbraň. Já jsem měla nějaký ten palca, nějaký obří kladivo nebo něco takového, myslím, že... Pamatuju asi, jo, no. Myslím, že jsem měl nějaký to obří kladivo, který hází asi 4 černýma kostkama. Taky plus, že jsem měla ten Titanite Shard plus 1 zranění a tohle. Mm. No, a já jsem měl akorát brnění a... No jasně, no, já jsem měl brnění. Docela dobrý, že jsem jako nedostával vlastně skoro žádný zranění. No, a nějaký štít šílený jsem měl, že jsem vlastně nedostával fakt vůbec nic. A pak jsem mohl napochodovat, prostě oni se do tebe vymlátili, že jo. Přesně, no. A pak jsem já jsem tě vylečil. Což bylo jako hodně komický, no, prostě tady rytíř jako takže celá v pohodě, no. OK, dáme ještě druhýho bose, jako druhý díl, nebo ne? Teď? Ne, někdy. Jo, protože vlastně... A minule jsme hráli jakýho bossa? Takovýho toho zlatýho, ne? Nebo ne, toho Wing Knighta. Tohle. Mhm. Tady vlastně ještě můžeme teda ukázat. Jaký je to krásný. Jaký další bosse, to je Wing Knight. Tady je, jak on se jmenuje, tohle ten nějaký Boril Veli Knight, nebo já nevím. Tohle to je tanečnice. A pak je tady, což jako v té hře v podstatě není ani žádný velký boss. Tady je ten Titanite Demon, což je, to je takový jenom hodně těžký mob. A pak je tady velký oblíbenec Smough. A k němu je Ornstein. Budeš držet? Hezky. A já ukážu, že nemá hlavu chudák. Tak ho dáme tady. No, takže to je vlastně jakoby základní, v základní krabici najdete tady, kolik to spočítám, 1, 2, 3, 4 menší bose a 2 ty velký, s tím, že vlastně to vždycky jakoby hraje na 2 půlky, že nejdřív se porazí ten menší boss, a pak se jede vlastně celý to znova a poráží se ten velký boss, který je, že pak vlastně se hraje i na velký desce. Že to ten menší boss má jenom tady ten jednoduchý díl a ten velký boss má pak vlastně jako dvojitej, takže to je taková dlouhá chodba a je to jako fakt velká řežba. To znamená, že tady ty nějaké charakteristiky si jako přejvedeš. Jo, to vlastně ono jako správně se to hraje, že poté, co dohraješ tohle, tak hnedka začínáš hrát to další. Jo, akorát si vlastně tady do toho balíčku přidáš lepší karty. Samozřejmě z toho bosse vypadne nějaký drop, takže myslím, že tady tomu usekneme ten ocas a vlastně ten se dá používat jako sekera. A myslím, že pak se používá ten jeho štít. No a vůbec, no, prostě tady z toho vypadnou ty Titanite Chardy, že jo, což jsou tady ty vylepšení. Jo. No, a pak se jde na toho velkýho, takže příště možná zkusíme, jestli bychom jeli tematicky, tak Gargoyla z Dark Souls 1, tak můžeme příště zkusit tady Ornsteina Smoughe. Okay. Tak díky za pozornost, Yedle. Čau. Dar.